Po 10 000 let nám o zemědělství lkali. Učili nás, že k tomu, abyste vypěstovali jídlo, musíte trpět, musíte kopat a musíte rýt. Musíte si ničit záda a neustále obracet půdu, jako by to byla nějaká povinná oběť bohům úrody. Symbolem zahradníka se stal rýč. Ale co kdybych vám řekl, že rýč je ve skutečnosti největším nepřítelem vaší sklizně? Existovala doba, kdy se brambory nesázely do úhledných řádků, nepohřbívaly se hluboko do země a nepěstovaly se tak, jak dnes trvají učebnice. Na začátku 20. století používali malí farmáři v tichosti metodu, která produkovala až 3krát více hlíz ze stejné plochy země. Nevyžadovalo to žádná hnojiva, žádné chemikálie a téměř žádné kopání. Potom tato metoda zmizela. Ne proto, že by selhala, ale proto, že fungovala až příliš dobře mimo průmyslový systém, který potřebuje, abyste kupovali stroje a chemii. V 70. letech minulého století tuto zapomenutou pravdu znovu objevila 80letá žena jménem Ruth Stout. Zatímco se její sousedé potili na slunci s motorovými kultivátory a rýči, ona seděla na své verandě a odpočívala. A když přišel čas sklizně, nekopala. Jednoduše nadzvedla přikrývku ze sena a sbírala brambory tak snadno, jako by sbírala vejce v kurníku. Čisté, obrovské a bez sebe menší námahy. V tomto videu vám ukážu přesně to, jak tento ztracený systém replikovat ve vaší vlastní zahradě. Ukážu vám, jak zahodit rýč, jak ochránit vaši půdu před moderním neviditelným jedem a jak ztrojnásobit svůj výnos hned v této sezóně. Abychom pochopili, proč tato metoda funguje, musíme nejprve pochopit katastrofu, která se odehrává ve vaší současné zahradě. Opusťte na chvíli svou zahradu a projděte se do hlubokého, starého lesa. Podívejte se dolů. Co vidíte? Je půda holá? Je vystavena drsnému slunečnímu záření? Je rozrytá nějakým strojem? Ne. Příroda svou kůži nikdy neodhaluje. Vždy nosí kabát. Lesní půda je pokryta vrstvami listí, větviček a rozkládající se organické hmoty. Je měkká, je houbovitá a je plná života. Ale v moderním zemědělství je první věc, kterou uděláme, že tento kabát strhneme. Vezmeme těžký pluh nebo kultivátor a roztrháme zemi na kusy. Namlouváme si, že půdu provzdušňujeme. Myslíme si, že pomáháme. Ale z biologického hlediska v podstatě zapalujeme dům. Pod vašima nohama existuje rozsáhlá neviditelná síť zvaná mycelium. Jsou to houbová vlákna, která fungují jako internet půdy. Transportují vodu, vyměňují živiny, drží zemi pohromadě jako lepidlo. Když ryjete, trháte tuto síť na cáry. Zavádíte obrovský příval kyslíku, který doslova spálí uhlík v půdě procesem zvaným oxidace. Během několika sezón se vaše půda zhroutí. Promění se v mrtvý šedý prach. A když do toho mrtvého prachu zasadíte bramboru, nutíte ji bojovat válku proti fyzice. Půda je těžká a udusaná. Brambora bojuje, aby se mohla zvětšit. Vynakládá veškerou svou energii jen na to, aby odtlačila hlínu pryč. Ztracená metoda z roku 1905 si uvědomila jednoduchou pravdu. Brambory se nevyvinuly k tomu, aby rostly v udusané hlíně. Vyvinuly se tak, aby tvořily hlízy v kyprých, chladných a na kyslík bohatých vrstvách na lesní půdě. Tak proč je pohřbíváme do hrobu, když bychom je měli ukládat do kolébky? Buďme k sobě upřímní. V tradiční metodě si ničíte záda kopáním příkopů pro výsadbu. Ale ta pravá bolest přichází při sklizni. Vrazíte rýč do země v naději, že najdete poklad, ale místo toho uslyšíte křupnutí. Vytáhnete ho a uvidíte svou největší a nejkrásnější bramboru rozseknutou na polovinu vaší vlastní čepelí. Stalo se vám to už někdy? Pokud vás už nebaví ničit si vlastní úrodu, pojďme to šílenství zastavit. Tajemství, na které průmyslové zemědělství zapomnělo nebo ho ignorovalo, je prostá biologie. Brambora není kořen, je to stonková hlíza.
Když zakopete sadbovou bramboru 15 cm hluboko do těžké půdy, nutíte rostlinu plýtvat drahocennou energií na to, aby se protlačila nahoru udusanou zemí jen proto, aby našla sluneční světlo. Bojuje o život dříve, než vůbec začne růst. Ale tato zapomenutá metoda obrací list. Používá vertikální vrstvení. V roce 1905 farmáři pochopili, že bramborové stolony, tedy stonky, které produkují hlízy, rostou nejlépe v kypřeném, tmavém a na kyslík bohatém prostředí. Nepotřebují hlínu, potřebují tmu a vlhkost. Ruth Stout to dovedla do extrému. Své brambory položila přímo na tvrdou zem. Nekypřila půdu, nekopala příkop. Prostě je tam položila. Potom je zakryla 25 cm starého, zkaženého sena. Tím vytvořila živý mulč. Uvnitř této vrstvy jsou podmínky naprosto dokonalé. Seno funguje jako izolace. I když letní vzduch dosáhne 30 stupňů, povrch půdy zůstává na příjemných 18 stupních. To je naprosto zásadní, protože když teplota půdy překročí 24 stupňů, rostliny brambor přestanou tvořit hlízy. Tím, že je udržíte v chladu, oklamete rostlinu, aby si myslela, že je stále jaro, čímž prodloužíte vegetační období o celé týdny. Ale to pravé kouzlo je kyslík. Protože seno je porézní, stolony mohou volně dýchat. Rozšiřují se bez námahy všemi směry. Místo jedné stísněné vrstvy brambor bojujících o místo rostlina produkuje hlízy nepřetržitě po celém stonku směrem nahoru. To promění vaši zahradu z bojiště na továrnu na jídlo. Jak to tedy provést, aniž byste udělali chybu? Většina lidí to zkusí a selže, protože přehlédnou jeden kritický detail. Zde je váš přesný plán. Krok první. Umístění. Neryjte zemi. Pokud máte na místě plevel nebo trávu, prostě je posekejte co nejníže. Nechte kořeny v půdě, aby schnily. Stanou se potravou pro žížaly. Položte sadbové brambory přímo na povrch. Rozmístěte je asi 30 cm od sebe. Nekrájejte je. Celé brambory mají v tomto systému mnohem menší pravděpodobnost, že schníjí. Krok druhý. Zakrytí. Tady selhává 90% lidí. Musíte je zakrýt alespoň 20 až 25 cm volného organického materiálu. Ruth Stout používala staré seno, ale můžete použít slámu, drcené listí nebo dokonce sušenou posekanou trávu. Pravidlo je jednoduché. Pokud vidíte bramboru vy, uvidí ji i slunce. Pokud slunce zasáhne rostoucí hlízu, ta zezelená a začne produkovat solanin, což je toxická sloučenina. Zakryjte je hluboko. Zakryjte je do úplné tmy. Krok třetí. Údržba, nebo spíše její absence. Prostě odejděte. To je pro moderní zahradníky ta nejtěžší část. Jsme závislí na tom, abychom pořád něco dělali. Ale s tímto systémem není potřeba žádné přihrnování země, není potřeba žádné pletí, protože silný mulč blokuje sluneční světlo pro plevel. A téměř není potřeba zalévat. Mulč uzamyká vlhkost tak efektivně, že pokud nejste v období extrémního sucha, déšť bohatě stačí. Krok čtvrtý. Hledání pokladu. Když rostliny na podzim odumřou, neberte si rýč. Jen vyjděte na zahradu, klekněte si a odhrňte přikrývku. Brambory budou ležet přímo tam, na povrchu půdy. Čisté, suché a obrovské. Budete je sbírat, jako byste sbírali dýně. Žádné rozseknuté hlízy, žádná bolest zad, jen čistá hojnost. Ale než vyrazíte koupit balík sena, existuje jedna moderní past, se kterou se Ruth Stout nikdy nemusela potýkat. Past, která by mohla otrávit vaši půdu na celé 3 roky. V dobách Ruth Stout bylo seno prostě jen usušená tráva. Ale dnes žijeme v chemickém minovém poli. Existuje třída herbicidů zvaná aminopyralidy. Farmáři je stříkají na pastviny pro dobytek, aby vyhubili plevel. Tyto látky jsou navrženy tak, aby byly persistentní. To znamená, že se nerozkládají. Kráva sní postříkanou trávu. Ta projde krávou. Skončí v hnoji,
nebo zůstane na suchém seně a může zůstat aktivní a smrtící až 3 roky. Pokud zamulčujete své brambory tímto kontaminovaným senem, vaše rostliny vyklíčí, ale pak se jejich listy zkroutí jako drápy. Zkroutí se a uschnou. Bude to vypadat jako virus, ale ve skutečnosti je to chemická otrava. Říkáme tomu zabijácké seno. Abyste mohli používat metodu Root Stout v 21. století, musíte být detektivem. Zeptejte se farmáře. Bylo toto pole stříkáno herbicidy proti plevelu? Pokud to neví, proveďte jednoduchý test biologického pokusu. Zasaďte několik semínek fazolí do květináče s trochou sena namočeného ve vodě. Fazole jsou jako kanárek v uhelném dole. Pokud fazole rostou rovně, seno je bezpečné. Pokud se kroutí a deformují, to seno okamžitě spalte. Nedávejte ho nikam blízko svého jídla. Jakmile si zajistíte bezpečný materiál, tato metoda je víc než jen zahradnický trik. Je to návrat ke zdravému rozumu. Root Stout nás naučila, že lenost je jen jiné slovo pro efektivitu. Tím, že zahodíte REACH, se nevzdáváte kontroly. Vracíte kontrolu biologii, která funguje miliony let. Takže v této sezóně vás vyzývám. Zkuste jeden záhon, jen jeden jediný. Porovnejte metodu rytí s metodou Root Stout a nechte svá záda rozhodnout, která z nich je lepší. Pokud jste připraveni přestat bojovat s půdou a začít s ní spolupracovat, napište do komentářů slova bez rytí. Dejte algoritmu vědět, že REACH je zastaralý nástroj. Klikněte na tlačítko. To se mi líbí, abyste podpořili přirozenou hojnost a přihlaste se k odběru, protože ten nejchytřejší farmář je ten, který sleduje, jak příroda dělá práci za něj. Vaše zahrada vám poděkuje. Vaše tělo vám poděkuje. A vaše úroda brambor bude taková, o jaké se vám dříve ani nesnilo. Je čas vrátit se k základům, které fungují. Je čas přestat rýt a začít sklízet. Děkuji, že jste dnes byli se mnou u tohoto objevování starých pravd. Pamatujte, že půda není váš nepřítel, ale váš největší spojenec, pokud jí dáte to, co skutečně potřebuje. TMA, chlad, vlhkost a klid. To je vše, co brambora žádá. Tak jí to dopřejte a sledujte ty zázraky. Uvidíme se u příští sklizně. Hodně štěstí při pěstování bez námahy.